Když se moji rodiče rozvedli, tak se mi úplně rozplynula představa o tom, jak má láska vypadat. A taky jsem se bála, že můj budoucí vztah dopadne úplně stejně. Pro mě i moji mamku to bylo hodně náročný období a mně se obrátil život vzhůru nohama. Potom ale přišel někdo, kdo mi ukázal, že pravá láska existuje a dokázal moji mamku udělat zase šťastnou. A proto jsem se tomuhle člověku rozhodla malým dárkem poděkovat za to, co všechno pro nás udělal. Vem tancovat nebo co? Ne, něco dostaneš. Dostaneš něco za to, že víš, že to bylo složitý pro mě s maminkou poslední svatbu. A ježišmarja. Já jsem ti chtěla poděkovat za to, že se o nás tak hezky staráš. Že jsi mi dokázal a ukázal, že ještě existuje pravá láska. A prostě ti hrozně děkuju za to, co pro nás děláš. A že kvůli tobě mamka konečně šťastná. Týjo, co to je? On glas? To všichni viděli, jo? To je nějaká deska skvělá. Ty brďo. Tak to je ta fotka naše ze svatby. To je krásný. Hele, tak už jsme zvětšní. Paráda. Ty. Pojďte, ty moje zlato. Dík, teď mu miláci. Tak dík, no, už to vypnu.